Dobrý den. Ty jsi nádherná holčička. Jak se jmenuje, zlatíčko? Diana Kalašová. Dianka. Krásná Dianka. Kolik je ti let? 9 let. Aké bolo vysvedčenie? Som jedničky. Wow! Co nám zaspíváš? Zaspívam vám písničku od Jennifer Rush, The Power of Love. Tak, prosím. Síla lásky je v nás. Síla lásky. The whispers in the morning of lovers sleep untied. Your voice is warm and tender, love that I could not forsake. Cause I'm your lady and you are my man. Whenever you reach for me, I do all that I can. We're heading for something somewhere I've never been. Sometimes I am frightened, but prosím tě, dovol mi, abych na chvilku vedle tebe stála. V ten den, kdy zjistili lidi, že máme obrovský talent, prosím vás, ještě jednou, tohle je nejlepší zpěvačka, jakou jsme měli loni, letos, nic lepšího nepřijde, věřte mi. To je Dianka. Dianko, jsi tady sama? Ne, jsem tady s rodiči. A kde jsou rodiče? Tam v zákulisí. Pozvi je na podium. Pojďte. Yeah. Musím říct, že jsem si strašně přála takhle krásnou holčičku. A poprvně musím říct, že vám ji hrozně závidím. Děkuji. Je moc. Neuvěřitelná.
Já umím taky moc šikovní holčičky. Odkud jste? Pocházíme z Armenie. Najlepšia speváčka populárnej hudby pochádza z Arménska, volá sa Cher, vy to máte v génoch. Keď som videl naposledy spievať Jennifer Rush túto pesničku, z ďalekého neodspievala tak dobre ako Diana. Diana, vy ste nová hviezda. Vy ste talent. Ďakujem moc. Jsi stelesnený všeho, co by zpěvačka měla mít. Jsi milá, skromná, máš krásný rodiče, to je totiž hrozně důležitý. Chce se mi brečet, buší mi z tebe srdce, mě jem z tebe zima, i když je vedro. Jsi neuvěřitelná a já jsem strašně šťastná, že jsem byla u tvýho prvního obrovského vystoupení a věř mi, že jsi ještě byl spoustu. Fakt. Děkuji moc. Já děkuji. Ano. Můžu ještě něco říct. Mně se pořád novináři ptají, s kým by jsem si chtěla zaspívat ze světa. Kašlu na svět. Prosím tě, zaspívala by si někdy se mnou. Ano. Já se budu hrozně těšit. Ode mě máš ano. Děkuji moc. Ano. Trikrát ano, postupuješ a my se na těba těšíme.